aby našli bohatého ženicha, který brzy převezme vládu po jejím boku. Podle zákona si musela princezna vzít za muže toho, koho jí určí otec. Lidskému srdci však jen cen těžko poroučí a lásku žádné zákony nepřikáží. Princezna se zamilovala. Nečekala, až ji otec muže přivede. Našla si ho sama. Byl mladý, krásný a vzdělaný, ale nebyl to princ. Byl hudebníkem u jejich dvora a krásně hrál na všechny nástroje, které se mu dostaly do rukou. Dokázal poskládat tóny do melodií smutných i veselých a svou hudbou povídal princezně o lásce a ona mu s úsměvem naslouchala. Brzy si o nich šeptal celý palác. A tak se ta zpráva dostala také k jejímu otci. Ten, rozezlen a pohoršen, nechal si je oba přivolat. Vždy své dceři splnil vše, co si přála, ale přece si nemůže vzít za muže obyčejného hudebníka. Jejich lásku jim zakázal. Aby se už nemohli vidět, vyhnal hudebníka z paláce. Nedal na princezně prosby. Zákon je zákon. Není snadné přesadit dva stromy do sebe propletené. Není snadné odloučit dva lidi do sebe zamilované. Každý den stával hudebník za branou veliké zahrady a hrál melodie tak smutné, že se lidem srdce plnila lítostí a princezna